Luboš Kozel dá odpověď na otázku, jaký to byl zápas. Z mého pohledu zápas bude mít dvě hodnocení. Do červené karty a pak co se dělo potom. Jak se byl spokojen s tím, jak se ten zápas vyvíjel? Tak já si myslím, že v tom úvodu, že to bylo vyrovnané utkání, myslím si, že Baník tam měl jednu šanci vlastně na zadní tyči po centru, co jsme viděli, jsou v tom silní. Myslím si, že my jsme nehráli špatně, ale ta finální fáze, jak jsem říkal před zápasem, dneska vlastně po celý zápas asi tam to zlepšení úplně nebylo, protože po tu 16 bych řekl, že jsme hráli dobře, ale v tom finálním řešení prostě jsme silní nebyli, ale samozřejmě nemůžu neříct, že ten zápas ovlivnila červená karta. Po červené kartě jste brzy inkasovali, ale bylo to po standardní situaci. Kde tam byla chyba? No tak chyběl tam jeden hráč, jo, samozřejmě, takže na odražený míči byli tři hráči soupeře proti našemu jednomu a Fleischmann to trefil. No. Když budeme hledat pozitiva ve vašem výkonu, je to Miroslav Stoch, protože od svého příchodu na hřiště měl hodně balónů, zapojil se do hry, krásná střela. No, tak budeme i od něj chtít víc, jako samozřejmě ještě není úplně 100% připravený. Každopádně v těch 10 už to prostě bylo těžký a já si nemůžu neříct to, že si myslím, že to prostě bylo přísný. Z hlediska toho, jak předtím byly hodnoceny některé zákroky na druhou stranu, tak za mě to červená karta není.